Zahrajeme, zaspíváme, brnknem na cimbál. Členové národopisného krůžku Dolněmčan uspořádali už 8. ročník vánočního koledování v muzeu na Mlýně. Tam se v neděli sešla většina obyvatel. Na pódiu se objevily děti, ale i dospělí, kteří chtěli všem návštěvníkům popřát písničkou Krásné Vánoce. Aby jsme zahráli k tej radosti. Vystupovali dolněmčanské spolky a začalo to vlastně dechovou hudbou, dětskou dechovou hudbou pod vedením Antonína Daníčka. Je nová, tak jsme využili, že se jako učili koledy, takže ti tam vystupovali, malý dolněmčánek, dětská cymbalová muzika Šáteček. Po nich už přišla na řadu dolněmčanská pětka Tetičky, mužský sbor a soubor Dolněmčan. Veselou náladu přihlížejících podpořili nejen hřejivé tóny, ale i místní svařák, který vonil po celém dvoře. Závěrem všichni účinkující společně zaspívali a povinčovali. Divákům bych chtěl popřát hlavně šťastné veselé svátky vánoční, hlavně hodně zdravíčka, ale i trochu toho štěstíčka. A do nového roku také. Pak už jen trubač zatroubil konec a všichni se rozešli do svých domovů.